Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání, které nese název Třikrát proč na nás fungují cizí jedy. Já počkám, až se všichni připojíte, počkám, až mi dáte zpětnou vazbu, že naše spojení funguje. Dejte mi prosím vás do komentářů, jestli mě dobře vidíte, jestli mě slyšíte, protože s technikou občas problémy jsou, tak ať vím, že je to v pořádku. Jinak to dnešní téma mě napadlo včera odpoledne, protože jsem potkala jednoho vzácného člověka. A s tím vzácným člověkem jsme se dali do řeči a zjistili jsme, že velmi mnoho lidí si nechá zkazit náladu nebo nějakým způsobem si vlastně vytváří život podle regulí jiných lidí, které má v dosahu, které mají v okolí. Tito lidé nás nějakým způsobem neblaze ovlivňují. A já jsem se rozhodla dát dohromady takové tři odpovědi na to, proč se tomu tak děje. A možná, pokud se to děje i vám a máte zkrátka pocit, že někdy s tím bojujete nebo že nějakým způsobem o tom prostě uvažujete, proč stanete s dobrou náladou a pak se dáte s někým do řeči a máte náladu špatnou a tak dále, tak možná se nad tím zamyslíte a ve chvíli, kdy se nad tím zamyslíte a změníte tyto tři body ve vašem stylu nebo kontextu vašeho uvažování, tak máte obrovský potenciál svůj život zkvalitnit a začít ho tvořit jinak. Začít ho tvořit lépe. Takže, jak jsem již avizovala, v dnešním vysílání vám dám odpovědi. Dávám odpovědi na to, jak to třikrát udělat trochu jinak a ne tak, abyste si brali k srdci jedy ostatních lidí. Já vidím, že se připojujete, vidím tedy, že naše spojení funguje. Děkuji vám, kteří mi píšete, že mě rádi slyšíte. Já vás sice nevidím, ale na obrazovce vidím, že se připojujete a jsem moc ráda, že jste přišli. Ještě než začnu s tím dnešním tématem, tak bych chtěla znovu avizovat, že moje vysílání a moje příspěvky aktuálně, kromě tady té stránky Detoxikuj život a uzavřené skupiny Detoxikuj život, najdete i ve skupině Bohatství života. To znamená, pokud v té skupině ještě nejste, a pokud chcete číst moje příspěvky, pokud jsou pro vás hodnotné nebo přínosné, tak se tam neváhejte přihlásit, protože já se teďko snažím nějakým způsobem ten obsah dávat i tam. Takže budu moc ráda, když tam za námi přijdete a budu moc ráda, když mi napíšete do komentářů, jakým způsobem dokážete z toho, čím se vám snažím přispívat, čerpat pro vás to dobrý. Takže ještě jednou vás srdečně zdravím u dnešního vysílání a začala bych trochu oklikou. Víte, my když potkáme někoho, kdo zkrátka řekne nějakou poznámku, která nás lidově řečeno rozhodí, tak většinou nepřemýšlíme o tom, proč se tomu tak stalo. My většinou začneme řešit pouze ten následek. To znamená, pokud někam vejdete a budete mít na sobě například kalhoty svých snů a tři lidi vám je pochválí a ten čtvrtý se tak jako podívá a úkosem řekne, co to máš na sobě, ježiš, to už se jako vůbec nenosí, tak pokud máte zrovna oslabenou vaši mentalitu, pokud zrovna nejste stabilní, pokud zrovna nejste ve svém jádru konstantní, tak zkrátka tato jediná poznámka může otrávit váš další život. A já schválně neříkám otrávit vaše další minuty, nebo otrávit vaše další hodiny, nebo může vám zničit den. Protože opravdu jedna jediná poznámka, kterou někdo zaseje na úrodnou půdu, která se rovná vaší oslabené mentalitě u vás uvnitř, může ničit dlouhé týdny, měsíce a někdy i roky váš život. Jak bych vám to vysvětlila? Já hodně pracuji s klienty na té bázi jeden na jednoho a ve chvíli, kdy konzultujeme nějaké věci, tak hledáme spouštěče a hledáme klíče jejich traumat, jejich pocitů, který formují jejich neblahé životy a tak dále.
A velmi často se děje to, že najdeme jednu takhle malou poznámku, kterou někdo pronesl. Někdo, koho my jsme vnímali v určitou fázi, jako buď autoritu, nebo jako člověka, na kterém nám záleželo, a nebo někdy je to jenom někdo, kdo prostě má určitou energii, silnější, než jsme v tu chvíli měli my. A ta poznámka se nám vryla pod kůži a my jsme ji začali kultivovat. Víte, pokud zhlížíte například jako děti k rodičům, anebo jako studenti k učiteli, nebo k trenérovi, nebo ke svému prvnímu partnerovi, prostě zkrátka, pokud, nebo ke kamarádce, pokud je ve vašem životě někdo, ke komu zhlížíte, ke komu máte důvěru, tak od takového člověka může opravdu jedna jediná poznámka vytvořit obrovské zlo. Pokud vám ten člověk něco s despektem poví, tak vy o tom začnete přemýšlet. Pokud nejste dostatečně sebejistí, což je opravdu málo kdo, a velmi mnoho lidí má problém se svým sebevědomím a neustále na tom pracujeme, neustále ho kultivujeme. A pokud vám někdo takhle ublíží, nebo tam zase je to semínko té nejistoty, té pochybnosti, tak je to to nejhorší, co se vám mohlo stát. Protože vy v tu chvíli máte mlhu. Vy v tu chvíli nevidíte dalších 20 lidí, kteří vás chválí, dalších 10 lidí, kterým se vaše kalhoty líbějí, nebo jednoho jediného člověka, který vám řekne, jak to je. Vy v tu chvíli opravdu dovedete zúžit tu vaši koncentraci a tu vaši pozornost na tuto jednu neprospěšnou poznámku. A pokud si ji spojíte s tím, že prostě ten člověk ji řekl tak, jak to mínil, tak ve vás vklíčí nejistota, roste ve vás pochybnost a začnete dumat nad tím, jestli vaše rozhodnutí vzít si tyhle kalhoty bylo fajn, jestli ten člověk nemá pravdu. A o pár dní později se z toho stane to, že budete přemýšlet, jestli vůbec si umíte vybrat něco na sebe, tak, aby se to lidem líbilo, abyste byli in, abyste byli moderní, aby se to nosilo. Zkrátka se budete bát každý další poznámky, která by mohla přijít na váš účet. A o pár měsíců později se bude dít to, že si přestanete věřit skoro ve všem. Protože když se spletete v takové banalitě, jako jsou kalhoty, proč byste se nemohli splést ve všem ostatním, v nějakém rozhodnutí ohledně vašeho studia, nebo vašeho podnikání, nebo vašeho vztahu. Zkrátka ta pochybnost jedna jediná. A já naprosto záměrně uvádím takto jednoduchý případ, jako jsou kalhoty, může narušit vaše sebevědomí, ta pochybnost může rozvrtat vaši mentální stabilitu a přinést vám do života negativní věci. Proč o tom dneska mluvím? Napřed vám řeknu tři věci, které jsou důležité pro to, abyste pochopili, proč není dobré se na to koncentrovat a jak to vlastně je, nebo proč díky těmto třem věcem pochopíte, že ta poznámka nemá žádnou hodnotu. A potom bych vám ještě chtěla říct takové tři typy, které pokud budete následovat, tak vaše prospěšné myšlení bude ukotvenější, bude pevnější a nebudete mít potřebu stahovat svoji pozornost k negativním věcem, který někteří lidé tak rádi trousí. Takže první věc, pokud vám řekne někdo něco negativního, neprospěšného, prostě jedovatýho je, položte si otázku, proč ten člověk vám to řekl? Proč on zvolil toto sdělení? Myslíte si, že vám chtěl pomoct? Že vám chtěl podat podporu, podpůrnou ruku? Nebo že vás chtěl posunout dopředu? A nebo možná vám chtěl ublížit? Nebo možná byl sám v takové nějaké negativní disbalanci, v takovém nějakém negativním rozpoložení? A potřebuje ten jed podat někomu jinému? První otázka vždycky, když někdo si na vás vychrlí něco ošklivýho, je, co mi tím chtěl říct. A zkuste v tom najít aspoň jednu prospěšnou věc. A pokud ji tam nenajdete, tak si zamyslete nad tím, jestli byste na to měli brát teda ohled. Druhá věc je, vždycky v každém sdělení, nejenom nepříjemném, ale teď mluvíme o těch nepříjemných, takže se k ním vrátím. Vždycky v každém negativním sdělení, které vám někdo říká, které vám někdo sděluje, které vám někdo prostě s gustem posouvá,
je jeho osobní pohled. To znamená 1000 lidí, 1000 chutí. To znamená, ať už uděláte jakékoliv rozhodnutí na poli oblečení, anebo na poli pracovním, na poli partnerských vztahů, na poli jakékoliv životní změny, tak se to nikdy nebude líbit všem. To si zapamatujte. A třetí věc je emoční jádro, protože negativní pocity může ovlivnit jeho rozhodnutí udělat něco, co vás zraní. To znamená, pokud ten člověk je sám v negativním rozpoložení, cítí jed, závist, něco vám nepřeje, nepřejícnost, tak jeho negativní pocity zcela jistě ovlivňují jeho rozhodnutí udělat něco, co vám ublíží. Tak to lidi někdy záměrně a někdy i nezáměrně odpouští svoje jedy. A ve chvíli, kdy odpouští svoje jedy, tak jejich tlak, není přetlak, ale zkrátka se uvolňuje a jim je lépe a lépe a vám je hůře a hůře. Zkrátka vám tu energii předají. A víte co? Ve chvíli, kdy vy tady na to skočíte, ve chvíli, kdy vy tomu řeknete ano, a máte třeba oslabenou mentalitu, třeba se vám zrovna tak úplně nedaří, nebo jste po rozchodu, nebo jste se pohádali s partnerem, nebo jste přišli o práci, nebo jste se tam s někým nepohodli, tak to na vás sedne a tato jediná jedovatá věta může opravdu ovlivnit váš další život. A co teď s tím? Co teď s tím? Nechci vás v žádném případě posouvat do role oběti. Vždycky je to o našem rozhodnutí. Já jenom chci, abyste si to dovedli opravdu v té optice navnímat, abyste to dovedli pochopit a abyste se rozhodli, že vy to budete dělat jinak, že tak toto nechcete. A jak to teda udělat, abyste se z tohoto kolotoče dostali pryč? Takže za prvý, nesnažte se. Co tím myslím? Nesnažte se lidem zavděčit. Prosím vás, vykašlete se na to. Nikdy se nezavděčíte všem. Pokud vy se necháte uvrtat do toho kolotoče, který běžně funguje a v kterém běžně mnozí z vás jste, stane se vám to, že i kdyby jeden jediný člověk nebyl spokojený s tím, co vy děláte, tak se budete snažit jemu zavděčit a budete dělat neskutečné věci. A víte co? Stejně se mu nezavděčíte. A víte, co je ještě horší? Že i kdybyste dělali to, co on chce, tak se mu přesto nemusíte zavděčit. Protože u něj to není o tom, že vám chtěl pomoct a že to myslel dobře. U něj to je zkrátka a jenom o tom, že chtěl vypustit svůj jed a přetlak. Takže za prvý, nesnažte se a dělejte to, co chcete. Prosím vás, nesnažte se lidem zavděčit. Za druhý, neporovnávejte se. Prosím vás, přestaňte se porovnávat. Já to vidím kolem sebe neustále, jak se lidé snaží zaškatulkovat, jak se snaží se porovnat s někým, koho si váží, kdo se jim líbí, kdo dělá něco, co je inspiruje. Ale vy jste jedineční tak, jak jste. A sebedokonalejší kopie nebude mít nikdy takovou hodnotu, jako jakýkoliv originál. A vy jste originál, takže se na to taky vykašlete. Přestaňte se porovnávat. Třetí věc je, buďte. A myslím tím, buďte tady vy sami za sebe. Je úplně jedno, co si kdo myslí, nechtějte se nikomu zavděčit, nechtějte se porovnávat a buďte tady za sebe. Nevytvářejte svoje verze, které jsou kopiemi něčích přesvědčení, něčích představ, něčích fantazí. Buďte to vy. Buď vás lidi přijmou, anebo vám do života přijdou jiní lidé, kteří vás přijmou. Ale vy nemáte opravdu jakoukoliv potřebu, a neměli byste ji mít, myslím, která by šla z vaší duše, se někomu zavděčovat, někomu se zalíbit ve chvíli, kdy vy se v tom, v té pozici, kterou ten člověk očekává, necítíte fajn. Víte, já jsem přemýšlela, jak mnozí z nás jsou v nedostatkovém myšlení. Když jsme děti, tak většinou nám něco jde a něco nejde. Můžeme začít třeba ve škole. Třeba vám šla čeština a třeba vám šel tělocvik a třeba vám vůbec nešla matika.
A co se děje? Co se děje doma? Začni se učit tu matiku, tati nejde. Co se děje ve škole? Katka by měla přitlačit v té matice, protože jí to nejde. A veskrze se celý ten svět kolem nás snaží o to, aby jsme něco, co nám nejde, co nás nenaplňuje a co nás nebaví, aby jsme se tlakem vybičovali k tomu, k výkonu, který by vlastně přesvědčil to okolí, že se v tom daném oboru předmětu, nazvěte to, jak chcete, zlepšíme. Víte, je to směšný. Nikdo na světě nemůže excelovat ve všem. Nikdo. A kdyby učitelé jako první informaci dávali dětem v první třídě fakt, že pokud se zaměří plně na to, co jim jde, tak v tom můžou být fenomenální, můžou v tom uspět, může to být jejich život. Místo toho, aby jim říkali, aby se zaměřili na to, co jim nejde a to se snažili zlepšit, přičemž teda to, v čem byli perfektní, nechali být, protože to jim jaksi jde. A jim úplně jedno, že pak časem, protože ty děti od toho odvrátí pozornost, se ta jejich vlastně snaha to zlepšovat oslabí. To znamená, nakonec takový dítě je průměrný. Je průměrný v tom, v čem mohlo být fenomenální, a je průměrný v tom, co mu nešlo. Víte, a kam to vede? Že vyrostou mladí lidé, kteří stojí na prahu svého života a nevědí, co jsou, nevědí, kdo jsou, nevědí, co chtějí dělat. Jsou naformovaní jako... Zkrátka jsou naformovaní. Jsou naformovaní. Je to, jako by vás někdo strčil do formičky. A každá ta formička je stejná jako ta druhá. A takový člověk neví, kdo je. Neví, jak žít svůj život. Neví, jak žít sám se sebou. Hlavně, jak být sám sebou. Protože on neví, kdo je. On je vlastně naformován do toho být vším a ničím. Takže pokud, prosím vás, se třeba při dnešku cítíte špatně, pokud vám řekl někdo něco špatného, anebo to bylo včera, anebo předevčírem, anebo před měsícem, anebo to byli rodiče před lety, pusťte to ze sebe pryč a přestaňte se snažit se lidem zavděčit. Přestaňte se srovnávat s jinými lidmi a slibte si, že tady budete konečně sami za sebe. A pokud to dokážete, pokud dokážete zahodit ty strachy a postupně odpojit ta mentální přesvědčení, která si tam roky kultivujete, tak se vám neskutečně uleví, protože být sám sebou, ať se to někomu líbí nebo ne, se může primárně zdát v této společnosti komplikovaný, protože mnozím lidem se nebude líbit to, co děláte, to, co říkáte, jak vypadáte, jak se češete, jak se vyjadřujete. Víte, a takoví lidé si na vás najdou vždycky něco, i kdybyste dělali to, co oni chtějí. Nikdy se od nich nedočkáte žádné pozitivní nebo prospěšné reakce. A je hrozná ztráta času ulpívat na tom, abyste se jim opravdu zalíbili. Takže vezměte ten ranec těch přesvědčení, který do vás tito lidé postupem času nacpali, schoďte ho z vašich ramenů a vydejte se po cestě ke svému já. A já se budu snažit dělat maximum pro to, abych vám v tom byla nápomocná. Pokud jste toto video viděli jako první moje video, podívejte se na YouTube, najdete tam záznamy všech živých vysílání. A jestli vás zaujaly moje texty, tak je nenajdete jenom tady v projektu Detoxikuj život, ale najdete je i v projektu Bohatství života, kde se na vás budu také moc těšit. Děkuju, že jste dneska přišli. Pokud ještě nejste přihlášení na webinář, který poběží dneska večer živě, tak máte možnost. Já po skončení tohoto živého přenosu vám sem dám k tomu link. A pokud jste si ještě nevzali moji knížku zdarma, dám vám tam ten link taky. Budu se moc těšit na vaše komentáře, napište mi, co vás trápí, napište mi, s čím máte problém, napište mi jakékoliv téma, které vás zajímá a které váš život nějakým způsobem nyní komplikuje, a já se budu snažit v živém vysílání vám pomoct. Mějte se moc krásně.